rád za sebou. No pozor, a vy si musíte teď vymyslet nějaký predmet alebo zboží, které si koupil vlastně u jeho krávě Ondra. Může to být normálna vec, může to být nějaká hlomať vec. Hada. Ako? Hada. Hada? Hada. Hada. Hada, mandarín. Ako kouli? Bourací kouli. Dobrý den, přišel jsem si koupit jednu bourací kouli. Ako? Nafukovací andula. Nafukovací andula. Fú, aký to teda dobré halce. Jo, takto, ono by to malo být něčo možno také normálnější. Já nevím, že bourací kouli není normální. Úplně rozumíš, standardně si jakož do obchodu jako zboží asi nepřijde ty koupit. Možná by to malo být... Ako? Kindervajíčko. Rezervativ. Rezervativ. Víš, kolikrát už predávali prezervativ, to třeba na krávě. Pod prsenku. Sanitku. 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 A víte, čo by mohlo povedať? Ne, že sanitku, ale že maják. Ne? Co? Maják. Za sanitku. To je maják. Ne? Maja. Došli Maja. Tak sám polácky. Já jsem to hnal, ale jasně, že to má jedno má. Sirene. No, to by mě ještě. Tak to se dělá. Pojďme zavolat do Lutera.
slyšet něco, to aby slyšel nic. Dobré, vy se to dozvědějte v publiku. Pozor na hlavu. Ale když chceš, tak se obleč, jak chceš něče, jak nechceš, tak nic, on tě vytrápí tak, či tak. Čiže to vás nastaje nám. OK, dobře, dámy a páni, nech se máte začnout se hrát, vytrápá se právě teď. Bohužel jsem tady zase, jak vidíte, vyběhl jsem rovnou z postele. Já, jestli si mě pamatujete, inženýr Jech, je vedl. Sorry. Já jsem vyběhl, že vystřídali. Jo? No, tak to mě... Jedno, proč se tady vystříhání, víte co, já jestli si mě můžu se přikonout vedu farmu zdravého života, můžu strašicí, koupil jsem to na farmu, protože jsme měli zájezd ze Švédska. Švédí, no, tak oni si sem přijeli, objednali si hodiny jogy na poli. Hodiny jogy na poli. Ano, to děláme. Takhle a já jsem se rozhodl, že jim to jako zpestřím. Čím? No, tím, co jsem u vás zakoupil. Já jsem natáhl prodlužku až k tomu poli a tam jsem si říkal, zapojím si jim to do zásuvky. Jenomže jsem neměl čas, tak jsem poslal manželku. Pač ona, když nemám čas, tak se o to stará Jiřina, že jo? Jo, no, ona to nedokázala zapojit. No, ona nejdřív měla krátkou prodlužku, to vám nebudu jako, to ona furt volala, že jo, kde je ta dlouhá, tak já jí říkám, vysí tam vzadu za ponkem, ona nevíde, pomůže, pač ona tam jako, ona většině padá, no, furt tam normálně jako něco vaří, že jo, já říkám, nevaří, teď jsme zdravá farma, že jo, to se, kdyby nějaký zemlý zamíchá se to. Nasypeš jim to, oni budou šťastný, že jo, oni je poznají, že jo, takhle. A to už jsou takový jako detaily toho našeho soužití tam, ale my jsme měli finy před tím, jako by před rokem, to bylo úspěšný, protože měli noční plavání, vždycky tam máme jako zátoku a tam se mě nechali tutaj. Ondro, ty jsi ale principem dietetorie. Ne, já jsem se mu do toho vrátit, to, co mi dělá on. Nebo mě je vyjadat, já o té fáda celé. Ano, takhle se cítím já. Máš to vždycky on vypráví o jejich rodině úplně všechno. Teď se máš tak pokračuj. No a co byste řekl? Koho jsme měli po těch finech? Poláky? Měli, přesně. A co? Poláků jste nevyspestřoval? Ne, na Poláky já seru. Říkáte, tak by si to mohlo hodit, no. Chci na Poláky přímo, že by si to mohlo hodit. Myslím, že jo. No tak to je parádní. A myslíte, že hele, já už jsme našli tu prodlužku. Hodí se to no. K něčemu? Jde? Ne, to nezapojíte. Tak já zavolám, ať to spotá. Tak můžeme to k tomu přivázat. Já teda nevím, jako, co jste jako dělali tu jogu, jak si to zpestřovali. Jo? Já jsem to psal jako nic, jako tak třeba, ale já nejde to zapojit, jako určitě. Já jsem si myslel, že to je uprostřed té cvičící skupiny. A je to uprostřed před použitím nebo po použitím? Já jsem si myslel, že to tam postavím no. A někdo to během toho cvičení si třeba použije. A kde máte tu místnost? My cvičíme na poli. Na poli, aha. Já nemám místnost, jo. Já jsem nedávno jsem vymaloval, že jo, samozřejmě, ale je malý, že jo, tam všichni jste maloval. Palakryle. Palakryle, no. Koupil, že chtěl jsem koupit růžovou, starorůžovou a neměl. Když jsem hodba, jo, a tam to, a já říkám, že... A se to stříká, nebo válečkem jste to dělal, nebo... No, já to dělám štětkou normálně. Myslíte, že by to mohl použít na vymalování? Myslím, že 100%. Takže, tak to není blbej nápad, pač já mám vedle ještě kůlnou a tu nemám vyvalovanou.
Takže zanesu tu věc do kulny, myslíte? No. Vložím balakvil klepovce nebo naleju? Nechte ho klepovce balakvil. Nechám balakvil a položím to dovnitř, no, té no, věci. No. A zapnu. Rádio. Přesně tak. No, tak já taky mám hudby. No. Zapnu rádio a jenom se dívám a čekám, jo, co se stane. Ono to vymaluje samo? Ne. Ne. Takhle ono to není určený na malování, tak vám to řeknu rovnou. No. Abychom se tím netrápili zrakou, zahoďte to, no, a někdy jsme začínali, no, ta farma byla malá. No, takhle. Vrátíme se k těm Švédům, že jo? No. Máme Švédy, vy jste říkali, tak hodně jedete to zelí. To jsem neřekl, ale to nevadí. No, žena jste říkala, že zelí, že tam vaří něco, že tam půjde zalezlá, že ani neumí najít prohlušku, takže vaří něco. Vaří, no, ale zelí ne. Ona má alergii na zelí. Aha. Ale já nemám. Takže já můžu použít zelí. No. Dobře, takže mám, dejme tomu hypoteticky, že mám tady hlavu zelí. Ano. V druhé ruce mám sklenici nakládaného zelí. Ze které ruky bych si měl vybrat, aby mě to trochu pomohlo. Zkusil bych to nakládat. Takže zahazuju normální. Ano, tak kolik toho spořádáte? Já nebo Švédové? Tak vy asi méně než Švédové, Švédů je víc. Dejte to Švédu, každému dejte jako jedno. Sklenici? Sklenici. No, dobře, tak jedno si prostě řekne jedno Švéde. No, dejte každému tři. Tři sklenici? No. No, tři ježiši. No, ať to zabijou mníkem. Ať se dovolí věc. A potom, teď se zeptám na strašně důležitou věc, že jestli mi odpovíte, že ne, tak vám rozbiju obličej. Potom budu moc použít tu vaši věc? Myslím, že budete muset. Protože jestli potom za měsíc mají přijet Poláci zase, tak mi bude moc. Tam nebudou chtít vejít. Takže je to přenosný záchod, co jsem si zakoupil? Ne. Ne. Je to, ale má to něco společného jakoby s... Ano, má to takovou. Má to něco společného? Ano, má to společného. Co to má společného s prdělí? Takhle. Když už je prdel pryč... je prdel na místě, je to nepoužitelné. Myslíte, když někdo jako přijde nešťastnou nahoru o prdel, nebo? Co je podle vás správné místo pro prdel? Správné místo, dejme tomu správné místo, spočíte pro mě. Je záchod. To je správná místo. Pro prdel. Ano. Samozřejmě i ložnice, ale jako... Já zažil ložnici. Ale to je spíš na záchod. Ano, ano, ano. Takže, když je prdel instalovaná jakoby tam, kde má, na záchodě, nedostanu se tam ani omylem. Dostanete, ale tak... Ale to je takový a mohl byste se úplně zradit. Já tam nechám sedět toho Švéda. Tak nemůžete sedět, jako já nevím. Ne, sedí Švéd, já stojím tady. Držíte to v ruce, ano? Držím to v ruce. A řekáte... Držím to takhle v ruce. Držím to takhle v ruce. Štětka na záchod? Ano. Zaujímavé taktiky sa tu dnes ukazujú, že uzavrý si zvolil Igorovú taktiku a Igor nepovolil vo svojej taktike, pokračoval Igorovej taktike aj naďalej. Nepoviem nic, je to proste svoj taktik, nesúkaj. A je pomalu... A
Ja sa ešte tam predtým, možno jednu takú ľudia sa musíte všetci traja, povedať všetci štyria, pardon. A prosím, ne, po týhle hře, co bude teď, pak bude třeba párty nebo něco takového. Áno, áno. Ja jenom, aby si to Richard teď užil. Jeden teraz bude moc ukázať, že skutočne by vymýšľal dlhé slova, povedzme, lebo rád to musíte zahrať, sa menuje jedno slovo, hej? Takže vždy budete mať len jedno slovo na to, aby ste posunuli ďalej a tým pádom vytvárali viety, tým pádom celý príbeh. A akurát sa musíme povedať, o čo by ste chceli sličať príbeh pre jedno slovo. Možno byť veľmi jednoduchý príbeh, ale s nejakým konkrétnym zadáním. Čo by tam mohlo byť podľa vás? Hasič. Hasič? Dobre, čo delal hasič? Hasič. Dobre, takže, hasič, dajme tak, že hasič Bohdan neuhasil oheň ve třetím patře. A to, že proč to neudělal, tak to všechno si povíme v této hře, hej? Se mu nepodajeno uhasit. Hasič Bohdan neuhasil oheň ve třetím patře. Ano. Asi volali, ne? Já bych se to nechal od toho, že... Já bych se to nechal od hasičské stanice, od požárnické stanice. Takže hasič Bohdan sedí na hasičské stanici, spolu s jinými asi kamarády. Není to taková ta hasičská stanice pro jednoho hasiče? Takže Bohdan je s kamarády na hasičské stanici, ano? Ve třetím patře vypuchne požár. Zazvoní, asi zazvoní telefon, alebo to už je na vás. Nebo tam si je dopis, no, dobře. Aj on musí znať miesto, one, ale nedokáže ten oheň zahasiť, hej? Proč? Vážený pane Bohdan, u nás... To ještě vás zdraví. Předem mého dopisu. Jmenuji se Ludmila, je mi 70. Já nechcem... V bytě hoří. A dál už tam není nic. Já nechcem to tak klukom podceňovat, ale budem velmi rád, tak se vůbec z toho hasičské stanice nějak dostat. Ale to je Bohdan. A co my? A Richard se... Bohdan se musí dostat. Áno, vlastně áno. Začneme od Digio, pojďme k Ondrovi, k Richardovi, Michalovi, tak to vlastně dokola, až kým teda nezistíme celou pointu príbehu.